První třetina 10 minut z našich nebylo vůbec dobrých. Litvinov dostal pod tlak a vytvořil si spoustu gólových šancí. Od té 10. minuty jsme hru vyrovnali. I celkově ten zbytek zápasu bych řekl, že byl vyrovnaný. Litvinov byl ovšem lepší v předbrankovém prostoru, kde si pro ty góly šel a nám tady ten předbrankový prostor, ať u nás nebo u soupeře, předbrankovém prostoru nám to chybělo. Takový ten důraz a dotlačit to tam. Řekl bych, že že Litvinov pro tu výhru si šel a zaslouženě vyhrál. To my jsme měli výbornou první třetinu, hráli jsme velice dobře a ty se to odvíjelo a i přesto, i když, jakoby, jak říkal ten kolega, myslím, že ten zápas byl vyrovnaný, byly šance na obě dvě strany, byl to takový zápas, kde nám jde o hodně, samozřejmě my Vítkovicím taky, protože chtějí se samozřejmě posouvat tabulce nahoru. Myslím si, že hodně kvalitní zápas, tím, že už byl to, myslím si, hodně takový taktický, ale byly tam i přesto věci v tom zápase velice, velice dobrý, že na naší straně bylo, my jsme měli poměrně dobrý pohyb, vytvářeli jsme si docela v útočném pásmu docela šance a docela, i když jsme se hráli ligu v přesilovce, tak jsme měli obrovský tlak v přesilovkách dneska, myslím, že jsme hráli hodně dobře, až teda mimo tý poslední třetiny, kdy už jsme si 3 minuty před koncem hlídali spíš ten výsledek. A chtěli poděkovat hráčům, že vynikající výkon a zase pracují na doraz a díky jim a zase jdeme zase zápasu, no, takže jsme rádi, vážíme si to, že jsme vyhráli a čeká nás další utkání a víme, že potřebujeme udělat co nejvíc bodů, jsme se posouvali vejš. Zrovna jsme to říkali, co se s Vítkovicem stalo, 4 výhry za sebou a úplně vypadáte jinak na tom lidi. Nevím, myslím si, že to Mužstvo teď vypadá jako, že relativně v pohodě a má dobrý pohyb, má klid na kotouči, takový jaký klidnější, zdá se mi, že hráči do toho teď jdou. Myslím si, že jsme si trošku malinko změnili tu hru, myslím si, že vidí, že Mužstvo to asi takhle nějak vyhovuje a hráči pracují, my ty zápasy už musíme hrát jak playoff, takže jsem rád, že tomu taky přistupují. Jdeme zase zápas od zápasu, jak jsem říkal před chvílí. No. Pro nás každý zápas a každý bod je strašně důležitý a prostě si to vážíme, že teď nám to jde. A já si myslím, že bylo hrozně důležité v té době, kdy se nám hodně nedařilo udržet hráči trochu v klidu, protože mě připadalo, že kluci jsou poměrně hodně nervózní. A myslím si, že teď v poslední době se nám to nějak během posledních, já nevím, 10 dnů trošku podařilo a je trošku sklidnit a hraju v klidu. Hokej, na který už se dá koukat a zase dneska se mi zase líbilo, zase konečně tady zase bylo zase dejtem bůra, takže tak nějak si to představuju, že bych chtěl každý zápas tady doma dejtem bůra, takže abychom se vždycky k těm gólům dostali, takže co víc si přát. Právě jsem si říkal, že jste to musel prožívat jako velmi, velmi špatně asi tu černou sérii a že to nevypadalo dobře, že to i pro vás musí být úleva, že ten tým nakonec se z toho dostal a že opravdu tu kritickou chvíli překonal, protože opravdu tam v jednu chvíli už jste byli hodně blízko baráže. No tak jako to musím říct, že je pravda a musím říct, že se nám klepal zadek samozřejmě a myslím si, že v ten pravý moment tomu už to zvládlo a začalo hrát a opravdu velice dobře, jsme vlastně za poslední ty zápasy dáváme poměrně dost gólů a co se mi zdá, tak a vidím poslední těch 4 utkání, že moc gólů dostáváme, což je velice dobré. A dneska jste se popasovali i s absencí 2 klíčových beků, což je tak to dobrý signál. Těžký, ano, to je samozřejmě bez prvního, druhého beka, ale jsou tam teď hráči dostávají zase jiný prostor a velice to dobře zvládli ty zkušenější, ať to byl Stříč, ať to byl Hryby. A ty mladí hráli velice dobře, hráli velice dobře Zemi, který moc to neodehrál v této sezóně a dostal prostor a tím, že jsme si zvolili dneska na 6 beků na 13 útočníků a no a tak jsme to nějak zamotali a to jsem jako nadšený z toho, že vlastně jsme dneska dali velice dobře přesilovky, když jsme dali góla, tak vlastně ten první třetině byla asi setina vteřiny, kdy jsme dali góla, jsme nás dotlačili do brány, ale ta pětice těch útočníků to hrál velice dobře a líbilo se mi. Co ten závěr základní části? Samozřejmě ještě jednak nemáte jistý, že nepůjdete do baráže. Nemáme nic jistý. Ale už vás samozřejmě už máte blíž k tomu předkolu. Nemáme nic jistý, jo. Myslím, že budeme hrát dál. Máme ještě 4 zápasy a chceme v nich být úspěšní.
a teď on se začíná hrát, teď co bude, pro nás už my hrajeme o všechno už díl, ale teď je závěr sezóny a o všechno hrajeme pořád, takže čím díl budeme hrát, tím určitě budeme radši. A je cítit třeba i na klucích i při tréninku, že už je to klidnější, že ty kluci si víc věří, že, protože museli být pod velkým tlakem i a no tak, se musel podepisovat, že jo? Tak ten tlak byl obrovský, ale mě nám se vůbec nedařilo, co bych řekl, tak plno zápasů. To musí být frustrující, že jo? Že jsme plno zápasů měli výborně rozehraných a vždycky jsme ten zápas nějak nezvládli. A tady, že jo, diváci byli nespokojení, což samozřejmě se jim ani nedivím, protože jsme vždycky zápas dobře rozehraný a pak jsme ten zápas odcházeli jak spráskaný koně, že jo, protože jsme ten zápas nevyhráli, nebodovali jsme, nebo jsme udělali jenom jeden bod z jasně vyhraných zápasů. A bylo to několikrát, takže jsem rád, že to mužstvo se z toho dostalo. Kluci se už dostali na takovou jinou vlnu a věřím a doufám, že tomu mužstvu, že mu pokračovat dál. V úterý máte Hradec, tam jste působil a hlavně Litvinov jsem 10krát za sebou prohrál, čili je asi nejvyšší čas konečně. Tak je nejvyšší čas bodovat, ale samozřejmě Hradec je rozjetý a víme, že to těžký bude, ale my nemáme teď kam koukat doleva doprava. My jsme si tady prohráli zápasy se Zlínem a i s Kladnem a mužstva, které jsou pod náma a potřebujeme vyhrávat nad mužstvama, které jsou vepředu. No, je pravda, Hradec je rozjetý, ale my nemáme co ztratit. Takže věřím, že budeme bojovat. A kluci se ukážou se v tomhle světle jako v těch posledních čtyřech utkání, který hrajou fantasticky a že to už je hra si nepříjemný.